No prožíváte, to je součástí hezký zábavy, že si hrajete na pravý sportovce. To není tak, já jsem dokonce zavedl jako bodování, pozor. A máme tam, to je taková jako zajímavá věc, co já vám musím říct, protože tam nás chodí takových 30-40, ale ne vždycky máš čas přijít, jo, to je každý pátek. No a já vždycky se hraje od 6, nebo stras je v 6, ale stalo se nám už, že se jako přichází v 6.30, 6.40. To znamená, kdo přijde později než 6.10, půl bodu dolů. No. Ale zajímavý je, že vždycky ten tým se skládá z jiných těch jakoby hráčů, spoluhráčů. Ten, kdo vyhraje, má 4 body, kdo prohraje, má 2 body. Kdo nehraje, jde se jenom podívat na kamarády, má bod, a kdo přijde až po zápase do hospody, má půl bodu. Prosím tě, a kdo to tam pak celý sčítá, ty? Já. Jo. Máš to v rukou, já jsem i pokladník. A prosím tě, ještě který sport to je? Fotbal nebo basket? Je to kopaná. Kopaná. Ano. Čili u vás vlastně můžu body získat, i když budu chodit jenom do té hospody. To je většina z nás, no. Takže nebudu, nebudu na nule. Ne, to ne. To nehrozí. To se samé takovým pátý až jako šestý třeba. Seš ty? Ne, ten, co chodí jenom jako do hospody. No takhle, a jo, jenom do hospody. No a tak každý pátek jednou týdně i přes zimu to je? Pořád, je to celoroční, my nemáme pauzu, žádný pátek. Dobře, ale v pátek v zimě možná vůbec nehrajete, ne? Hrajeme pořád, každý pátek. Kde hrajete v pátek v zimě? Pořád na tom samém místě, je to venku. Je to venku? Ano, na újezdě, systém 5+1. No. A někdy se nepodaří odhrabat ten sníh, ta se hraje na sněhu. A ty taky takhle hraješ na sněhu? Já hraju samozřejmě taky na sněhu. Jo. Ano. Já mám rád těžké podmínky, takže mi to jako vyhovuje. Jo, ty seš i lepší, ne, když jsou těžší podmínky. Jsem stejný, ale jako mám to rád, jako když je to jako těžké podmínky. Pak jsme jako zablácený potom a jdeme se jako mejt potom a to je pak sranda. Jo, máš takovej vítěznej pocit, že jsi to překonal. Ano. To chápu. Hradec Králové, to je něco. Prosím tě, když ty seš takový fotbalista, jedeš někdy třeba na Premier League do Anglie se podívat? Nebo... Byl jsem tam podívat se jednou na Kopané, vzal jsem tatínka a syna. To ještě ten mladší nebyl na světě, takže jsme udělali takovou jakoby výlet jako že jo, 3 generací a bylo to pěkné. Teda děda se nám ztratil jednou, ale... Jako tím to bylo hezký, ne? No, ne, to jako zábavný to bylo. Já myslím, že řekneš, že tam do dneška někde lítá. To ne, to ne. Už hnedka třetí den jsme ho našli. No ne, ale tam... ale tam jsou lidi, kteří tam jezdí každou chvíli, nevím jak teď teda, ale před časem. Že tam jezdili na ty důležitý zápasy pravidelně? To jsou fanoušci, ale já zase takový nejsem. Já ještě furt jsem rád jako spíš jako ten aktivní hráč. No. Jakoby, jako sedět a dívat se na to, to já to nějak úplně nemám. No jo, tak pro tebe jako pro hráče. Právě. To ti úplně cukají nohy. No, já bych tam vletěl hned. Jo. A ty jsi dělal taky rád basket nebo co? Ano, to jsem vlastně... To jsi opustil už? To jsem opustil, ale teďka jsme vlastně na mých padesátinách, tak tam přišli mi bývalí spoluhráči a dohodli jsme se, že až jim otoporuju kolena, tak zase začnu. Začnete, no. Jo, že se vrátí. Ano. Nechaj si dát funglovky. A jdem na to. A jdete na to. To bude masakr. No a dobře, a k tomu... tomu... Gerontoliga asi. No. No ne, tak mě taky napadlo, jestli právě třeba si neuděláš, teď stand-upy se dělají. Je to, já nemám rád. Taky ne, vy? Ne. No. To je točíš jako naučený, víš, to, ty jdeš tam jako s něčím, co už jako umíš, máš to jakoby naučený, omletý, víš co, kde řekneš, já mám radši, když prostě nevíš, jako no tady to, u tebe třeba. No to mám taky rád a pak je tam ještě, já to zkusil, tam ještě jedna hrozná věc, že seš tam celou dobu sám. Jdeš sám do toho divadla, pak seš sám na jevišti, jsou tam teda lidi, padeš sám domů a vrátíš se, je to taková truchlohra všechno. To už je lepší třeba, jak byl ten jako Holcman s tím kolegou, že ano, no jo, no Lasica Satinský. No to, jo, to je lepší. To si umím představit. Ne, tak oni ty stand-upy jsou moderní v Americe, jsou oblíbený a tak tady to taky se dělá. Některý jsou dobrý, ale máš pravdu, já mám taky rád, když tam je aspoň část, kde se neví, jak to bude. Ano, mě to jako nabízeli kdysi ještě, když to začínalo. A já jsem řekl, že tam jako půjdu, ale vůbec nevím, co budu jako říkat. No. To bylo zajímavý. No proč asi ne? By se to nepodařilo, bych řekl, no. Ne, to nevadí, no tak v nejhorší můžeš půjce odejít říct, co, už nevím, no a jdu pryč. I ostuda je výsledek, že jo? I ostuda je výsledek a show business je i prohra občas, že jo? Tak to tak je. Jsou extremisti. Letecká parta. To je umělecká extremistka, no, tě znám, já vím. A to je to, jak tam sedíš a když se zavrtíš, tak oni mají takový mravokárný pohled. Že tomu asi nerozumí, no. Když se teď vrtíš a tam hodinu někdo meje v okno třeba. Že? Co vrtíš? Nedej bože, že jako usneš. No.
Ne, to musíš dělat, že to prožíváš, já ten dělám, dialog. Já mám vychytaný no. už, já taky. Jsem takhle sem, no, no, když, no. Tady, když sedí tady, tak jsem takhle. No, ruka. Ne, to musíš dělat, že je to tak silný, že ten obraz tě ruší. Že ten dialog je... Nesmíš ne, cuknout, to je právě to tě odhalí. Ne, ale ne, tak my to máme u nás dobrý, bo já u nás jsem zařazený mezi primitivy od prvopočátku. Čili u nás se to bere, že Honzu vyvenčíme na blbostech a pak si dá něco hodnotného. Ale a do toho já to zase kritizuju s chutí. Já kritizuju těmhle extremistům ty jejich inťošárny. Já taky, ale jsi za úplnýho jako mloka. No já jako... vím, no. Ale si do bažiny. Ne, to je prohraný, ale chci si to užít, já tu prohru. No, a říkám, ježiš, to je nuda, a tam stojí už půl hodiny. A to je, ona má trauma, co má Jasně. trauma? Prosím tě, odejď. My si rozumíme, proč? Budu dřít. To ne, ono je lepší dávat najevo, že vlastně se to nepotkává, ta tvorba. Já vždycky říkám, že jsem lidovej. Což se v uměleckých kruzích často považuje za nadávku. Je to tak? Jako, že děláš primitivní, jednoduchý věci. Hmm. Říkají podbízivej bulvár, že jo. To jsem o tobě nikdy nečetl. Ne, ne, tak oni všichni mluví o pokoře. Ano. Ale pak jsou nadutý jako prase. Ale říkají, měl by se dělat s pokorou, o pokoře a pokorně. A pak říkají, taková debilita a pro ty idioty. A tam prostě, to je jedno, že tam přijde miliony diváků, no, jsou idioti, všechno. Najednou je pokora pryč. My jsme pokorní pořád, ne? Ježišmada, rovnováha pokora. No a já ráno vstanu, vezmu si pokoru a jdu do práce. Já s pokorou spím. Taky. Ještě? Já taky, já bez pokory bych vůbec nevydržel. Já den bez pokory, já bych se úplně rozlít. Mě by to úplně tu konzistenci, já bych se rozpadnul. Vím, o čem jako, mluvíš přesně. No, že jo, ta struktura, který se držím já, je pokora. A i ve sportu. To si vždycky představuji. A oni to říkají někdy. On vyhraje zlato, oni mu říkají, tak co tomu říkáte, že jste vyhrál zlatou medaili. On říká, přijímám to s pokorou. A já taky... Ještě neslyšel. Já jo, pa. Já jo. No. A já jsem si nepředstavil nějakou, ale to... No. Mám zlatou, no. A nebudu jí ukazovat pokorou. Tak do kapsy, jako víš. Jo. Protože to je tady oblíbený slogan, pokora, já jsem se to naučil, taky bez toho nemůžeš existovat. A i v práci ještě něco. Budu dřít. To ne, ono je lepší dávat najevo, že vlastně se to nepotkává, ta tvorba. Já vždycky říkám, že jsem lidovej, což se v uměleckých kruzích často považuje za nadávku. Je to tak? Jako, že děláš primitivní, jednoduchý věci. Říkají podbízivej bulvár, že jo. To jsem o tobě nikdy nečetl. Ne, ne, tak oni všichni mluví o pokoře, ano. Ale pak jsou nadutý jako prase. Ale říkají, měl by se dělat s pokorou, o pokoře a pokorně, a pak říkají, taková debilita a pro ty idioty a tam prostě, to je jedno, že tam přijde miliony diváků, no, jsou idioti, všechno, najednou je pokora pryč. My jsme pokorní pořád, ne? Ježišmada, rovnováha pokora. No a já ráno vstanu, vezmu si pokoru a jdu do práce. Já s pokorou spím. Taky. Ještě? Já taky, já bez pokory bych vůbec nevydržel. Já den bez pokory, já bych se úplně rozlít. Mě by to úplně tu konzistenci, já bych se rozpadnul. Vím, o čem jako, mluvíš přesně. No, že jo, ta ano. struktura, který se držím já, je pokora. A i ve sportu, to si vždycky představuju. A oni to říkají někdy, on vyhraje zlato, oni mu říkají, tak co tomu říkáte, že jste vyhrál zlatou medaili. On říká, přijímám to s pokorou. A já taky... Ještě neslyšel. Já jo, pa. Já jo. No. Já jsem si nepředstavil nějakou, ale to. No. Mám zlatou, no. A nebudu jí ukazovat pokoj. Tak do kapsy, jako víš. Jo. Protože to je tady oblíbený slogan, pokora, já jsem se to naučil, taky bez toho nemůžeš existovat. A i v práci ještě něco. Ale mejt tak jako, že mejt to nahoře, protože tam... Je nejvíc prachu, jako. Mm-hmm. No, ale ona má doma štafle a když ano. má chvíli volna, tak dělá tenhle úklid. A dole to má uklizený? Má. A je bez vany. Já to viděl, tu domácnost, tam bylo velmi uklizeno. No, bezvadně to má uklizený. No dobře, to bylo. Ne, tak já se si prohlídl tu domácnost, že jo. Fakt, jo.
Ne, fakt, vy jste tam dala to video s tou domácností. No, ale tak tam je jenom jeden záběr, ale jinak nic jiného není vidět. Pokoj, a ten pokoj ale vypadá to, ale, dobře zařízený. Ale babi je výborná, protože jsem nedávno, ale to moje je rajče. Já to znám, to vždycky chodí. To tak lidi, oni. Chodějte, ten lidi si tam projektují tu lásku. Já tohle to znám. To Jakube taky, já ti vždycky říkají, ochutnej, to je moja, ono to horší než to jiný, ale no jo, to je jiný. Že nemůžete ty lidi emočně ranit, ne. Ale vždycky je to takový kyselý nebo hořký a nemůžete to říct, že jo. Jabka, ale moje taky rajčata jsou sladký. No tak vaše budou sladký. Ne, já nemám rád. I papriky jsou. Já nemám sladký. Rád moc sladký rajčata. Ne. A jaký máte, hořký? No, ne, takový fuj. Střední, neutrální, jako takový rajče, jak má být, no. Jo, to já věřím, že rajčátka tady jako Ivety budou sladoučky teda. No to budou, no ale těm já se vyhy. Nepomluvíte něco, co jste ještě neokusil. Já vám to příště přinesu. Já dokonce se ptám zelení, říkám, máte rajčata? Mě říká, já říkám, nejsou sladký? Je. Yeah. A když nejsou, tak si je vezmu. Fakt? No protože mi se to nehodí do kuchyně sladký. Aha. Ono to jo. Tu chuť jako prosladí, že jo? Já mám rád, když to je neutrální takový. Já jsem fakt nechtěla čumět do zdi. Já jsem malovala, to jsem si koupila plátna, štětce a barvy a začala jsem malovat, protože najednou to je jako, když jsem se zastavila, tak jsem si říkala, co budu dělat. Tak no to jsme si říkali všichni, co budu dělat. No. A tak já jsem projektovala ty svoje pocity. Počkejte, vy jste teda tohle všechno dělala. Vy jste malovala, zároveň jste vozila zeminu a dělala. Osázela jsem všechny terasy, které jsem měla. A kde jste to dělala? To jste dělala na Slovensku, na tom balkóně? Na jakým Slovensku? V Praze. Tak Praze? Já jsem nepřijela ze Slovenska. Já myslím, že to bylo u maminky. Ne, maminka byla tady celou dobu. Aha. Já jsem ji tady měla u sebe. Ale teď ona jinak žije na Slovensku, ne? Ano, no. Teď je na Slovensku, ale já jsem si ji tady ponechala, ale netušila jsem, že to bude tak dlouho. Takhle. A když říkáte, že jste si ji ponechala, ona s tím souhlasila, že tady bude? Dobrovolně. Jo? Mm-hmm. Jo, ne, tak to. Já jsem jí řekla, že oni nechci přijít, tak jsem si ji tady ponechala. Ale bylo to veselý docela. Jo. Celý to období. No a pak, když skončil covid plus minus, tak se to zase zlikvidovala to políčko a všechno? Ne, to teď už pravidelně likviduju a zase sázím. Vy už zase sázíte? No teď ne, až na jaře. A zase budou rajčátka sladký? Jo? Ano, a papričky a okurky a já nevím, co všechno. No, ale... No, tak třeba jako přestoupil do jiné školy. Tomu říkáte cvičil? Počkat. No a řekl mi, že se nechodí do té střední školy, že tam nejsou schůzky rodičovské a že v žádném případě, že si to mám dohledat na internetu, tak mi řekl prostě, jak si to mám dohledat, no. Jenomže tam prostě jako jsem nic nedohledala a když jsem šla zaplatit lyžák, tak jsem vlastně spěchala, protože to bylo pozdě. No to jsou nervy, já úplně sedím ani nedutá. A tam mě potkal ředitel a on mi říká, tak pojďte se sednout do kanceláře a byl takový jako celkem takový jako pichlavej. A já jsem říkala, pane řediteli, to je tak úžasný, to je tak prostě báječný. A on říká, proč nechodíte na rodičovský zkusky? A já říkám, já bych chodila, ale nevím kdy. A vy to neděláte, ty rodičovský zkusky, to je všechno na počítači. A on počkejte, říká, nechte toho dramatu už. No tak. Protože ale tohle je pro vás to cvičení, jo. No ne. No tak to mám za sebou olympijský hry několik. Za týden hacknul školní počítač a mě se tam furt objevoval error. No ono hacknul pro vás, abyste tam, no to dělají všechny děti. Hacknou rodiče, fakt? Aby se tam necpali, no tak. Ještě, hacknul. Že nemám 4. Ne, to pak už jako otupíte, ale tohle jste tak prožívala, že jste nechodila na schůzky třídní teda a tak. Tak jsem potřebovala vědět, kolik kulí nachytal. Jo. Hmm. No tak... To jako... A vás to nikdy nezajímalo? Mě to náhodou, jako mě to v tom zmatku jako někdy zajímalo, ale pak jsem ho pustila prostě tak jako po vodě a řekla, pluj, chlapče, ale... pluj. No to já neříkal pluj, protože mě volala škola, mě scháněli, hledali mě doma, v práci, na ulici, všude mě scháněla škola, aby se mnou mluvili kvůli některým z dětí a říkali, že by se rádi ho zbavili za jakoukoliv cenu.
A myslíte, že tohle rádi uslyšejí ty vaše děti? Ale oni to vědí. A druhá věc je, já vyjednal dobrou cenu nakonec. Fakt? Jo. A jakou? No, vyjednávali jsme a škola pak nakonec na moje podmínky přistoupila, že jo? Protože jsem je vydíral tím, že jim ho tam nechám. No, ale mě vysvětlovali taky jeden z nich, že i ta budova školy je vadně postavená, že proto se tam nelze dobře učit, že to je špatný místo, křižovatka rušivá. Já prošel torturou proti vám. No dobře, ale tak to není všechno, ale vy jste mi říkal, ať nejsem dramatická umělkyně, tak ne, Honzi, umělkyně, tak já jsem dramatická, protože to, že jste nebyla na třídních schůzkách a oni no, se děli. Ale to jsem neřekla úplně všechno. Ale já jsem šel jedno a udělala se na mě fronta těch učitelů. Na mě teda jenom ředitel. No na mě fronta. Fakt? No. No to je, ale a všichni to je masakr. Jako si chtěli stěžovat. Ne, ale to tak patří, to, když máte ty syny, to je to, čím vás postupně oddělají, proto jsem se to teď dočet. Že ty rodiče stárnou daleko rychleji, když máte dcery. A proč? Proč jsou to kluci? Jako no. A ještě synové. Tam psali, že když máte dcery, že je šance, že se o vás postará. Syn možná do hrobu vám pomůže. No. Ale jinak jako se o vás moc nepostará, že jo? Se stará sám o sebe a má to plný pracky. A proč mi berete? A ten váš... Vy mě berete prostě. Ten váš vám pomůže, jako mates vám pomůže, myslíte? No dejte si bacha na to, co teď řeknete. Ne, ale já tak jako tomu věřím, že vlastně... Víra zachrání člověka. Že víra, víra tvá tě ano. Povznáší. No, tak... Nevím kam, ale dobře. No ale tak dneska už to neřešíte, on už je dospělej, ne? Už je dospělej no. A hlavně se odstěhoval z Prahy a rozhodl se, že bude žít úplně někde jinde. No to taky chápu. Proč? No, protože se mu tam žije líp jinde, no. Za prvé daleko od matky, to je první věc. No a pak je na čerstvém vzduchu někde, nebo ano, no, ano. No. A žije tam jaksi takový přirozený život. Ano, a mě se ale stejská. No tak koho to zajímá, občas že? Můžete sejít, ne? Co to? No můžete se sejít v neděli na oběd, nebo tak. On je moc daleko na to. Moc daleko? My se scházíme tak jako jednou za měsíc možná. Aha. A možná. A co ta vysoká, ta s ním pořád je? Kdo? No ta vysoká, co byla v kuchyni. Ne, ta už. Už má nějakou střední, jo? To už byla řada dalších a dalších, jo. Ale já to nesmím říkat, protože... Ne, tak to neříkejte, řekl, no. Jak jste řekl, tak se mnou nepromluvíte. Vy říkáte řada, to je kolik asi? No vy říkáte, že byla řada dalších. Tak... To ale nemůžu říct. No tak to neříkejte, ale plus, minus. Ne, to... ne, tak kolik je to let, co byla ta vysoká? Radši ne. No tomu bylo kolik? 17, 18. Tomu bylo 17. A teď mu je 34, tak to... Jo, no, tak to hele, je, to je jako řada. Vzpomeňte si na své mládí. Jo. No jde mi to blbě kvůli těm čtyřem synům, ale nějak si to ještě vím. No to já měl určitě dvě holky za tu dobu. No a víte, že jsem na vás chodila, a teď zase z jiného soudku, protože ano. Já si myslím, já jsem teda chodila na konzervatoř v té době. Ano, ano. A protože jsem moc se tady neorientovala z té Prievidze, odkud pocházím, tak jsem v té Praze chtěla vidět úplně všechno. Jo, čili jste se dostala na mě, no. No ne, to jste tehdy hrál s Tomášem Teprem a bylo to velmi, velmi zajímavý. Ano, no zajímavý se říká, když jako chci být zdvořilej. Nechte toho. Ještě s těma ptákama, já jsem právě, když jsem si tohleto sledoval, jsem zjistil, že tady máme papouščí zoo, že jo? Ano. To jsem vůbec nevěděl. To jsou jenom papoušci v té zoo. Ještě tam máme dětský koutek, protože návštěvníci si stěžovali, že tam není dětský koutek a děti. Děti se tak nezajímají o vzácné papoušky a chcou morčata. No a vy teda... Nechcete morčata, já jsem měl za úkoly tady udat. Tak. Morčata? Ano. No to ne, a morče, když je tmavý, tak vypadá jako krysa, že jo? No, my máme takové flekaté. Jo, no a morče nechci, to je takový, já nevím, proč bych měl morče, a děti některý to mají rádi, že jo? No. Ale vy máte papouští zoo tam. No. To znamená, tam jsou všechny druhy papoušku, nebo ty, co tady můžou přežít? Je tam zatím necelých 60 druhů. 60 druhů, to je hodně. Wow. Z několika stovek existujících, takže. A myslím, že neexistuje žádná zoo, která by měla všechny na světě. No to asi ani nejde. Mm. Nejcennější jsou který? Nejcennější jsou někteří vzácní Amazoňani. Amazoňani.
A jak vypadá třeba Amazonian hodně jinak než ty ostatní? Tak oni jsou některý menší, některý větší, že jo? Oni jsou většinou zelení s nějakým drobným doplňkem. No. Většinou normálnímu člověku stačí vidět jednoho, oni jsou si dost podobní. No. A Amazonian umí mluvit? Oni jsou milí, ale líní. Já myslím, že oni umí, ale moc se jim nechce. Lepší jsou kakadu třeba. Nebo kakadu jsou známí tím, že hodně mluví, že jo? Ano. A prosím vás, když vy máte takhle ty druhy, tak není to problém mít tolik druhů papoušků pohromadě? Oni jsou docela společenští a myslím, že jsou rádi, že mají jako kolegy. Oni se pořád překřikují. A sousedi ne? Taky. Ivanka taky. Aha. A pak ty další, ty mě nezajímají. No, někteří ptáci dávají najevo svoje emoce bombardováním trusem, takže... Emoce? Ano, nebo že se třeba bojí nebo zahání konkurenta. No dobře, a proč to dělají na mém autě? Tak se jim mě... Jak se jim výrazně líbíte. No nebo Ivanka a mám... A nebo dávají auto, že na tuhle značku serou, jako nebo co? Možná jim parkujete pod ložnici, ale když je to tak mohutné, tak to spíš vypadá na nějaký útok. No ty, já si to taky myslím. Ale to je tak, že já přijdu ráno a to nevidíte ven. No. To je hozený odborně, takhle bokem. A teď to máte toaletní papír a to, a jako je to, a je to něco, jenom se prosekat, abych odjel si tam udělat ten kukr a nemůžu jinam než do myčky. No. A dávat bacha, a přijedu do myčky a vyjedu a mám místo tohle. A já to dloubal i jako pevnýma předmětama. To nejde, to vypadá, že to tam dali v servisu. Když je tam trvalé. Mm. Museli byste pořád dávat nějakou jinou. Jo, že bych každý den stěhoval, aby vypadal, že... No to si pořídíte kolekci dravých ptáků. Ne, já bych mohl mít na rukavici a vypouštět ho na ně, ale... Oni nejsou všude po Praze, ne? Nebo jsou všude? Já myslím, že tam u nás jsou hodně. Teď už jich přibývá, jestli tam mají pěkné stromy, kde můžou stavit. Tam mají pěkné stromy, no. A to oni, no a my tam... Jsou zároveň zvědavé, jakože pokud je tam něco zajímavého, co můžou pozorovat. A co je zajímavý pro straku? Ona ráda pozoruje lidi. Čili oni mě někde šmírují? Ano. Tak ona mávne, už jedem. Dá křídlem najevo, hele. Hele, blbec přijel. Holky, letíme. To jste mi neměl říkat, ho. Jestli tam třeba často grillujete nebo něco? Ne, to je v Praze. Na velké zahradě? Nebo máte... Auto stojí před domem na normální asfaltové silnici. Mm-hmm. Ale jsou tam stromy, no. Jo. A já to dávám mezi stromy už. A oni to serou takhle z boku z těch stromů. Oni mají rádi některé barvy. Že mu jakoby... Buď se jim líbíte, nebo naopak nelíbíte, že vypadáte jako nějaký dominant. Dobře, máte představu, kterou barvu nesnášej? Já myslím, že provokuje třeba bílá. To mám já, bílý auto. No. Teda takhle. Pokud se na něj nepodívaj. Pak je to krajka fialová taková. No ale já měl předtím černý a to jim taky lezde na nervy. Já jsem si koupil bílý kvůli strakám, protože na černý furt házeli ty své svinstva. Tak mám bílý a je to ještě horší, protože na něm je to ještě víc vidět, že? Bílá je určitě víc výrazná pro ně. No. Ono jak se to jako leskne. No a kdyby to byla třeba nějaká stříbrná metalíza, a to taky dělali. Já jsem měl stříbrný auto a taky bylo od nich. Oni oddělali každý auto. No já to kvůli tomu furt maju, takže ten lek je pak slezlej už kvůli ním. A platí to, že by něco sebrali lesklýho, jak se říká v ostrakách? Jo, ale oni dobře poznají, že to tomu člověku jakoby na tom záleží. Když to poznají. Ano. Oni třeba někteří krkavci, kteří jsou trochu ochočení, tak hostům v penzionech kradou klíče. To se dozvídáme pěkný věci o těch ptácích. Krkavci? Já budu mít doma krkavce a on mi šlohne klíče. Ano, nebo třeba i klíče od auta, protože chce, abyste neodjel. Krkavec? Mhm. A co, jako, jak to pokračuje dál? No, vy jste s ním doma, drbete ho a povídáte si s ním. No ne, a pak mu řeknu, Krku, vrať ty klíče, nebo... On to časem může vrátit, dávám to třeba na polštář. No a co, když neví, kde jsou ty klíče? On si to zapamatuje. A když mě nechce dát, tak vezmu prak a řeknu, kde jsou klíče. No ne, tak... Tak možná, kdybyste dal nějakou protiodměnu. A to je co? Tak buď jídlo, nebo si s ním můžete nějakou lepší hračku. Jo, že bych si jim tančil půl hodiny, aby pak šel hrát.
Oni mají rádi pískací hračky třeba. Mají rádi pískací, jo, takhle, že si můžu koupit medvídka. Přesně tak. A dát mu ho a on mi za to přinese klíče. A on mě bude rozumět, když řeknu, kde jsou ty klíče. Oni dobře rozumí člověku, pokud s ním jako delší dobu žijí. Opravdu? Já myslím, že lépe než mým. Tak oni umí i mluvit, ne? Jo. Že? I napodobovat třeba sekačku nebo pračku automatickou. Krkavci umějí napodobovat sekačku? No různé, ano. Nebo automatickou pračku? Přesně tak. Nebo startování auta. Šišme, tak já přijdu domů, aby si říkala, Ivanka chudák pere, a on tam krkáve. Prosím vás, tak to ten papoušek to je takový roztomilý partner na kecání proti těmhle ptákům. Papoušci jsou víc jako emocionálně podobní na lidi. Krkavci jo. Víc manipulují. Krkavci víc manipulují? Mhm. Jako jak? Krkavce láká jakoby více dominovat, jako oni jsou takový... Že bychom doma soupeřili, jo? Ano, to se může stát. A jako jak se to může stát? No, on třeba zkouší, co vás bolí a co si všechno může dovolit, takže rád klove. Že vás třeba zbudí klovnutím do hlavy. No to by klovnul jednou. To by klovnul jednou. A pak by měl jenom fotku na památku. Ale... Ono, krkavec není moc vhodný, on produkuje trus až 200krát za den. Jo, takhle. A těžko. A na rozdíl od papouška se moc nedá naučit jako na záchod. Ale já neuvažoval o krkavci dotečka, jako. Tak třeba nějaký přiletí, co už... No tak zase půjde, já mu řeknu, já jsem slyšel od pana figury, vypadni. Ale papoušek je známý tím, že komunikuje a tak dále, že jo. No a z těch druhů kakadu mluví nejvíc? Kakadu, dokonce i andulka, když se jí dobře věnujete, jo. Tak se naučí spoustu slov. No ale někdy říkají, že je ten problém, že on pak říká některé delikátní věci před návštěvama a tak dále, že jo. Někdy. Oni určitě poznají, o čem si lidé povídají, do toho dají nějak svůj význam. Jakože mají takové věty nebo frázy typu to jsem si mohl myslet, nebo to už říkáš zase. Řekne, to už říkáš zase, může řekne. To, ano, ano, ano. To musí být taky radost takovýho ptáčka. No, já jsem znala, ale strašně zprostýho papouška. By. No, tak vidíte, no. Hrozný, ano. Soused měl do prdele. A vždycky, když někdo... Můžu to říct? No to vystřihnete. A jste si jistá, to byl papoušek? No, byl to papoušek. To nebyl ten soused? Ne, nebyl to dědeček. Normálně ten papou, když někdo přišel do domácnosti, přišel na návštěvu, tam jsem si tady. A opravdu pouráželi jako strašně, až jsme si tak jako to brali osobně. A ona potom manželka řekla, že ten papouch vždycky si naposlouchá to, co říká manžel. Je to pravda, pane Figuro? Je to možné. Je to možný. Nevylučujeme to. My máme slušné papoušky vzor. Vy máte slušný.